Jsme tedy pozváni, abychom si uvědomili tajemství, do kterého jsme díky křtu zvláštním způsobem a mocným způsobem ponořeni. My víme, že každý člověk je nějakým způsobem propojen s Bohem, jinak by neexistoval. Nicméně teologie mluví a to zjevení nám odhaluje, že každý z nás je vlastně v jakémsi procesu uskutečňování tomu, toho, co je nám darováno. Abychom byli potom na věčnosti v co největší plnosti ponořeni do toho tajemství Nejsvětější Trojice. Já když jsem naslouchal tomu žalmu, tak mě tam zaujala jeden z těch veršů, říká: Země je plná Hospodinovy milosti. V evangeliu jsme slyšeli, je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Nebude mi dána, je mi dána všechna moc na nebi i na zemi. A já jsem někdy v úterý, myslím, protože jsem trošku bojoval, jestli teda mě skolí nějaká chřipka nebo něco takového, tak jsem si pouštěl mimo jiné také, tam na mě nějak vyběhla jedna z přednášek Ládi Heriána, toho trochu bigbyťáka, kněze, který je biblistou a měl zajímavé téma v rámci těch akademických týdnů, co bývají v Orlických horách. Je Bůh a jaký je Bůh? On je biblista, on studoval na Bibliku. Opravdu tu Bibli má nějakým způsobem nejen načtenou, to, ale myslím si, že nějak se mu i podařilo uchopit, čím nás se Bible obdarovat, víte? A to není jenom nějaké vědění, to není jenom, jak to věci jsou, nejsou, co se má, co se nemá, ale jednu z věcí, na kterou on ukázal, je právě to, že jeden z těch rysů Božího tajemství, Boha, a právě teologie se tímhle aspektem, když se snaží nějak vysvětlit, uchopit, dotknout se tajemství Nejsvětější Trojice a toho, co, o co jde, tak vlastně jde o velkorysost. Jeden z těch hrozně důležitých aspektů toho, aby jsme alespoň trošku se mohli dotknout pravdy o Bohu, tak je velkorysost. A tím pádem, jestliže mám dorůstat do tohohle tajemství, nějakým způsobem uskutečňovat nebo naplňovat toto nejzákladnější povolání člověka, být součástí tajemství Nejsvětější Trojice, my jsme do něj pokřtěni, do tohoto tajemství, tak jeden z těch rysů mě zaujalo, on to neříká jenom on, ona na to velmi dává důraz také ta Ivetka, jak se jí zjevila v Litmanové Panna Maria, tak taky je velmi zajímavý, jak ona sama prošla dost velkou krizí a tak dále, dokonce byla na pokraji sebevraždy a tak dále, není to žádná romantika. A to bylo už po té zkušenosti duchovní, kterou udělala. Nicméně také ona velmi ráda, když si najdete nějaké její takové rozhovory s ní, tak dává velmi důraz a asi právě to jí nějakým způsobem vtahlo zpátky do toho tajemství, když se zdálo, že je úplně jako opuštěná mimo sebe nebo prostě někde. Tak vlastně ta velkorysost Boží, to, že země je plná Hospodinovy milosti, to, že Bohu je dána veškerá moc na nebi a na zemi, tak do tohoto tajemství vlastně můžeme a máme vstoupit a zkusme si to i promyslet, je to možná takový úkol, jak jsem na tom já s velkorysostí. Jo, to samozřejmě se nemusí týkat jenom nějakých finančních věcí, po nějakých darů a tak dále. Ale velkorysost, a já bych to opravdu podepsal všema deseti, je určitým znakem toho, jestli je někdo schopen
prožívat to tajemství Nejsvětější Trojice. Jestli nějakým způsobem může aspoň tak, jak my jsme schopni tady v těch našich podmínkách, nějak zakusit sílu tohoto tajemství. Velkorysost. Velkorysost. Víte, já si pamatuju, to možná, že jo, vždycky byli přeci jenom, byť jsem nebyl vůbec nějak křesťansky vedený, jak to rád zdůrazňuju. Nevím, jestli to je výhoda, nevýhoda. Má to i své nevýhody, ono to vypadá, že to má jenom výhody a má to i své nevýhody. Nicméně pamatuju si na jednu takovou zkušenost dětskou, že se u nás říkalo, že tam je nějaká jedna rodina, že oni, a to v tehdejší době opravdu byly peníze, že ten člověk je milionář. Že je milionář. Že má na účtě milion. Těch lidí nebylo moc tehdy, že jo, před těma 50 lety. Ale jeho žena chodila, jak kdyby neměli na chleba, oblíkaná, tak to se o tom bavili, já jsem to nezdá, jsem nebyl schopný asi to rozeznat. Netopili doma, prostě hrozně šetřili. Já jsem si tehdy, tak kdybych směl vrátit do té emoce, kterou jsem tehdy měl, tak bych dnes řekl, takhle si představuju peklo. Prostě. Takhle si představuju peklo. Že mám milion na účtě, ale doma se netopí. Ne? V oblečení z posledního frcu. Ne? Tohle je emoce, která se mi vybaví, jako jakýsi opak té velkorysosti toho, o co tu jde. Ne? A myslím si, že třeba na to dávat pozor. Samozřejmě jsou i lidé, že jo, který, to vždycky svatý Ignác na to zdůrazňuje, že nikdo, my jsme v extrémech, jo, takže samozřejmě jsou i lidi, kteří to rozhazují, jo, že jo, tak ty se musí samozřejmě trošku jako krotit, ne? A někdy i říct, prosím tě, radši mi s těma penězma trošku hospodář, že jo, protože samozřejmě, jo. Ale z hlediska věčnosti a z hlediska toho tajemství, do kterého jsme povoláni a pro který jsme stvořeni, tak bych řekl, že a proto ten nepřítel duchovní, víte, dokonce se řekl bych, že se docela i mezi křesťanami vyskytuje ta úzkoprsost a je to jedna z taktik toho nepřítele, že? Být takový sebeřený, přeopatrný a tak dále. Ale já se domnívám, že z hlediska věčnosti, z hlediska toho nebe a z hlediska i té logiky Evangelia, jo, rádi se o tom, že v Evangelii bych mi našli mnoho momentů, když rozsévač rozsévá, tak to lítá všude. Ne, tady budeme rozsívat jenom tady, kde je ta půda připravená, prostě, aby jsme neplejtvali, ne. Ten rozsévač to tam solí horem dolem prostě. Ne? Nebo ta Ivetka mluví ráda o té svatbě v Káni, ne? Že když Ježíš tam proměňuje vodu ve víno, že jo, tak on neřekne, tak nalejte do těch džbánů, ne? Co jste tam měli to víno a já vám to ne. Tadyhle, vemte ty největší nádoby, co tady máte. Ty největší, na vodu, že jo, na umejvání. To největší, co tu máte, naplňte vodou prostě. A zase, toho vína tam bylo mnohem víc, než na začátku. A možná, že se díky tomu i mnoho lidí trošku to přehnali a spili se pod obraz. Ostatně znáte moji historii, jak mě k prvnímu husickému faráři přivedli tři opilí mladí muži, že jo. Možná taky určitý symbol, že byli tří, nevím, no. Já rád o tom často uvažuji, jak je mnoho věcí do trojice. Taky jsem to asi už říkal, že jsem si dal jednou práci a na celou A4 jsem si napsal, co všechno je do trojice. Protože aby stolička, aby něco stálo, tak to musí mít tři opory. Dokonce ten verpánek o těch třech nohách je schopen stát i v nerovném terénu, že jo. Rozum, cit, vůle. Jo. Jakmile jedna z těch noh je krátká, tak už to nestojí. Že jo. Víra, naděje, láska. Víra bez lásky, no to může i zabíjet. Ne?
beznadějené. Co to je jako za víra? Co to je za láska? Beznadějené. A tak dále bychom mohli určitě jsem tady mnoho těch trojnožek postupně odhaloval. I písmo, že jo? Písmo vždycky, jenom když jako někdo veme jenom Bibli, ne, tak konec, protože pro nás zase musí být tři opory. Ano, Boží slovo je velmi důležitý, ale musím to mít nějakým způsobem ještě opřený o tradici a taky o ten zdravý rozum, protože jako ty výklady Bible bez moudrosti, no, k čemu to může vést? A mnoho věcí je takhle do trojice. A tak přeji sobě i vám, abychom do tohoto tajemství stále dorůstali, aby jsme i kontrolovali, jestli ty naše životy nebo to, co děláme, vždycky má nějakým způsobem vždycky víc opor. Že nelpíme jenom na jedné noze, byť by byla se tlustší, tak by to nestálo. A hlavně bych v síle toho dnešního svátku nebo té slavnosti vlastně vás pozval k velkorysosti. Protože to je, zase mi se vybal, mě by možná naskakovali ty případy, zase jsem říkal o tom člověku, který přišel za mnou úplně zničený, že ani jsem mu nemohl rozumět, jak nemohl ani mluvit, ne? Byl úplně zničený, já říkám. Tak pak jsem z toho nějak jako vyrozuměl. On říkal, no ale oni, já vidím, mě zima nebyla, ne? A teď já jsem z toho všeho pochopil potom. Když jsem přece jenom asi trošku, ne? Že taky, no, že mu utekla dcera a manželka, protože on doma netopil, že jo, hlídal ten plyn, aby se neutratilo moc, ne? Jo? A on jim frnkli, ne? Takhle zničenýho člověka to taky to bylo. A byl to člověk, který se snažil, přišel ke zpovědi, že? A tak dále, a tak dále. A tak se opravdu nebe a Bůh, a myslím, že i stojí za to, kdo máte čas poslechnout si tu přednášku Ládě Heriána, myslím, že se to jmenuje nějak Je Bůh a jaký je, že to stojí za to, jo, protože z něho zrovna on to trošku opravdu tohleto má v sobě, takovou tu velkorysost, a ne, jako to se spíše v pohledu na lidi, na druhý, na svět. A mně se zdá, že to je opravdu to, v čem jsme pozváni, nebo v čem máme ruch, v čem jsme pozváni, abychom rostli. Amen.